Regionální muzeum v Litomyšli dokončilo nedávno dva digitalizační projekty. Prvním se stala digitalizace sbírky tiskařských štočků Augustovy tiskárny. Tím druhým digitalizace nejcennějšího sbírkového předmětu regionálního muzea litomyšlského graduálu. Tak digitalizace je samozřejmě dnes standardní způsob určitého preventivního zachování důležitých a vzácných dokumentů a je to také způsob ochrany těch dokumentů, protože je-li ten dokument zdigitalizován, tak drtivá většina zájemců, drtivá většina badatelů nepotřebuje nahlížet do originálu toho dokumentu, ale spokojí se s kvalitní digitální kopií na počítači. Graduál má dnes 520 listů. Ta digitalizace samozřejmě byla poměrně náročná a dělali odborníci, kteří sídlí v pražském Klementýnu, v sídle Národní knihovny. Celá digitalizace stála asi 156 tisíc, z čehož 109 tisíc bylo hrazeno z grantu Ministerstva kultury. Graduál literáckého sboru pochází z roku 1563 a jedná se o knihu náboženských zpěvů, které provozovali literáčtí bratři na kruchtě děkanského kostela. Tento sbor v Litomyšli vznikl už někdy na konci 15. století a od té doby měl své takzvané zpěvné knihy. Když však děkanský kostel vyhořel, zhořely s ním i všechny knihy. To znamená, literáti se velmi rychle snažili, aby nový zpěvník si zařídili a mohli ho zafinancovat. A to je právě tento dochovaný graduál, který se vyráběl v Praze v letech 1561 až 63. Byla to tehdy velmi drahá záležitost, my sice nevíme přesně, kolik za to litomyšlští zaplatili, nicméně dá se předpokládat, že to mohlo být například 300 kop grošů míšenských, což pro představu byl poměrně slušný grunt, slušný statek. Takže dá se říci, že to je skutečně nejdražší hmotná věc, kterou si kdy Litomyšl a její obyvatelé pořídili. Je to kniha objemově veliká, váží přes 45 kilo a rozměrově je 64 cm dlouhá, 47 široká a na výšku má 26 cm. Tyto desky jsou z dubového dřeva a je to potaženo usní, je to celousňová vazba z vydělávané vepřovice. Když se podíváme, co mělo sloužit k ochraně knihy, tak to byly hlavně kovové prvky, kovové zdobení. Bylo to lité kování z mosazy a z mědi. Toto kování bylo u knih obvyklé proto, že když se rozevřely, vždycky nebyly otvírány na rovném povrchu, desky by se křivily a docházelo by k poškození slepotisku, výzdoby desek. Kniha je opatřena sponami koženými, které jsou zakončeny takzvanými maskarony. Jsou to tvary zvířecích hlav, převážně tady je to kozlík z růžky v podobě satyra. Tyto spony jsou zajímavé tím, že nejsou háčkové, jaké se užívaly zpravidla, ale jsou dírkované, tady je ta dírka. A ještě bych chtěla něco říct k té slepotiskové výzdobě. Je to typická renesanční výzdoba rámcová, od nejužšího rámce po nejširší a tvoří tato rámcová vazba sloupce, ve kterých jsou výjevy z Bible a ze životu svatých právě slepotiskem zdobené. Tady pan Václav Kaliště, městský písař, napsal podrobný úvod k celé knize. Na financování toho graduálu se podílela celá řada lidí, nejenom litomyšlská obec jako taková, ale i místní cechy a také řada jednotlivců. Všichni tito, kdo se na tom podíleli, jsou zvěčněni v tom graduálu prostřednictvím svých erbů nebo znaků. Tady jsou ty erby opatřeny i jmény těch vedoucích cechů. Tady je to řeznický cech třeba, nějaký Zikmund. Tady vidíme erb Pavla Hodináře, jednoho z mnoha přispěvatelů na ten graduál. A Pavel Hodinář je ve své branži poměrně známá osobnost, protože v roce 1560 po požáru děkanského kostela při jeho opravě udělal právě nové hodiny, včetně orloje. Takže v Litomyšli v roce 1560 byl orloj, tehdy velmi ceněný. Mimochodem ten Pavel Hodinář z Litomyšle na ten orloj dal záruku 10 let. Litomyšlský graduál vznikal v Praze na Malé Straně u mistra Adama. Byl to mistr, který vytvořil hlavně knižní vazbu, knihu svázal a vytvořil zdobné desky s kováním. O ilustrace v graduálu se postaral Jiří Lachem z Nepomuku a o notové záznamy, které byly podkladem pro zpěváky. U trakvistických literáckých bratrstev se postaral Matouš Ornist z Lindperka. Na obrázku v graduálu na foliantu 101 je zobrazeno literácké bratrstvo s jedním zpěvníkem. Ovšem bylo to děláno tak,
že byly jednotlivé písně přepisovány a zpívalo se z listu opisů. Kniha je psána tak, že vždycky text nebo notová osnova v tomto případě tvoří jen část strany a osnovy jsou dělány červeně a písmo zlatě, černě a modře. Po okrajích stránek jsou bordury, buď to takhle arabeskovité, kde jsou rostlinné rozviliny, masky, kartuše s nějakými portréty buď svatých nebo tehdejších známých osob. A začáteční písmena neboli iniciály jsou buď takhle figurální motivy z Bible, anebo jsou to jenom ornamentální motivy na zlatém podkladě. Litomyšlský graduál pak sloužil svému účelu desítky let, ovšem byl to vlastně kališnický graduál. A když po Bílé hoře, tedy po roce 1620, nastala rekatolizace a všechna nekatolická náboženství byla zakázána, graduál přežil dále. Ovšem, aby mohl být používán i katolíky, cenzor ze zpěvníku vyřízl asi 54 stran s písněmi pro katolíky nepřípustnými, tedy takovými, ve kterých se zmiňuje například Jan Hus. Další drobné úpravy provedli cenzoři začerněním slov či celých pasáží v graduálu. Ten graduál se aktivně používal vlastně až do roku 1783, kdy Josef II. Zakázal všechna toto duchovní bratrstva a jejich majetek byl zkonfiskován. Naštěstí tehdy už Litomyšlané byli tak prozíraví, že ten graduál považovali i na konci toho 18. století za velmi významnou památku, takže se zasloužili o to a museli požádat státní úřad, konkrétně krajský úřad, o to, aby tento graduál mohl být ponechán pro obec, mohl být jaksi výjimut z toho zabaveného majetku. Tak se také stalo, takže od konce 18. století do konce 19. století byl uložen jako vzácná památka na městě, v městském archivu. Máme třeba historické zprávy o tom, že Alojzij Rásek, když tady působil v Litomyšli, tak zavedl třeba k tomu graduálu Terezu Novákovou a ukazoval jí tu nejvzácnější památku litomyšlskou. No a když vzniklo muzeum, tak obec vložila do toho muzea celý svůj archiv, včetně této nejvzácnější písemnosti, takže od roku 1891 až dosud je tedy ve správě Litomyšlského muzea a je to samozřejmě nejvzácnější předmět, který toto muzeum spravuje. O paně Marii, zdráva z Maria, pano čistá, boží rodičko, ty jsi nám porodila všemohoucího, věčně žijícího krále, jenž na nebi i zemi navíc králuje, vše sám spravuje on mocný a moudrý. Litomyšlský graduál, stejně jako další sbírkové předměty, je za standardních podmínek přístupný badatelům. Ovšem veřejně vystavován byl v uplynulých 50 letech jen velmi zřídka. Naposledy výjimečně v roce 2009 u příležitosti oslav 750 let od povýšení Litomyšle na město. Digitální kopie graduálu je veřejně přístupná na internetu, na stránkách Manuskriptoria, což je digitální knihovna České republiky. Napíšu-li tam například vyhledávací dotaz Litomyšlský graduál, tak se k tomuto dokumentu lehce dostanou. Na digitální kopii graduálu bude veřejnost odkázána i z našich domovských stránek muzea. Připravujeme nové stránky muzea do konce roku a tam ten odkaz veřejnost najde.